Ronald Adams, generální ředitel společnosti Tatra, jmenoval do čela dceřiné společnosti Tafonko nového předsedu představenstva a generálního ředitele Jana Filipa. Ten se své funkce ujal 1. srpna. Moravskoslezský kraj prodloužil termín pro podávání žádostí o dotace na podporu výměny stávajících ručně plněných kotlů na tuhá paliva za nové nízkoemisní automatické kotle na uhlí, biomasu nebo uhlí a biomasu. K dnešnímu dni byla vyčerpána necelá polovina z alokovaných 40 milionů korun, takže zájemci mají velmi vysokou šanci získat slíbených 40 tisíc korun. Žádosti jsou přijímány na podatelně krajského úřadu Moravskoslezského kraje v Ostravě. Do 10. srpna je možno připomínkovat návrh nové obecně závazné vyhlášky města o spalování suchých rostlinných materiálů. Vyhláška byla zpracována v souvislosti se schválenou novelou zákona o ochraně ovzduší, která vyjde v účinnost 1. září 2012. Připomínky k tomuto dokumentu můžete zasílat na adresu města Kopřivnice. Rada pro rozhlasové a televizní vysílání udělila licenci hudební z televize Schlager TV. Tato stanice nahradí dosavadní program Styl TV. Schlager je zaměřen na hudbu a zábavní žánry.